vidět pivo, tak to asi budeme na horách. Tak jsme dorazili. Já si myslím, že úspěšně nikde jsme nezabloudili. Je za to píno. Peťa ten vyřizuje nějaký obchodní věci. On tady tu sama taky samozřejmě. Nesmím chybět. A ostatní právě vyrážejí zílové. My jsme se stěží utrhli od Zlatového moku. A ještě dneska jsme řekli, že se jenom na chvilku budeme projít, takže jsme udělali jenom takový malý výlet. Tak uvidíme, kam se dostaneme. To s námi asi nejde, viď, tenhle ten. Teď kona nevidíte to, tak tam je Dachstein, jo. Tady je Dachstein Blake a o tom to je. Pan Lorenz jde. Bééééé. Myslím, že jsem to docela vybrousil tu. O, vykrklo. To ti bude dole jednou tolik, než prostě jo, co táhneš, já nevím, místo půl kilo, táhneš kilo a půl tyhle.
Nemachruj před kamerou, reči se chci. Což já reči se vám chytnou, je to asi tebe, ale... Tenhle ten je vynikající, ten hák na ten chvíli, vidíš to? Jo, tenhle ten, aha. Víte, už nikoho nečekej, jsem poslední. Ty bys tady čekal ještě další výpravu těch Japonců, co jdou za mnou. Lugánku, máš mě tam? Všechno tam jenom ty. To pak svítil si střeba, budeš tam mít záběr jak ze předu, tak ze zadu. Dobře. Aspoň budu vidět, jak mám vzadu učesané vlasy. Ladíčko, roztržený, to by bylo můj. A teď mě už vás dneska neuvidím. Budu pouštět v televizi ty panorama, víš, jak běhají vždycky na dvojce. Já mám taky kameru, ještě se mi nevyndal. Už dost. Už nevím, mám to pod kontrolou, mám to pod palcem. Já jsem si je taky dneska vzal. Tam takový hlášek, že tam máš napsat Ačko zdravý bez. Tady tenhle ten je no. Že nejdeš pořád po vrchu. Thank you.
mám. Tak máte někdo nějaký zážitky dneska? Já se přeci něco neoplakuje. Když tak, tak to propele tady v tom sněhu, když tam. Puncman. Značkový muž, já ti to přeložím. Puncman. Hele, pár vteřin a už není nic vidět. Nic. Tamhle to ne, kameru, ne? Ale tyjo. Pojď. Tamhle v tom zeleným, jak začíná to zelený. Klenčí, jo. No, tak tam byste někdo měli zahlednout. Vidíš, že ona potom... No, zase se úsměvem. Jak Tamhle je Víťář a Bogan se připravuje na to, že vypůjde taky, no, tak jsme zvědaví, co v tomhle tom krásném jezeře uvidějte. Thank you.